Ahoj, v dnešním videu se podíváme opět na svítilny značky Speras a tentokrát se bude jednat o svítilny čelové. Přede mnou mám dvě velmi podobné čelovky. Jedna nese označení B47L1 a druhá B47S1. Jedná se o tyto dvě svítilny s tím, že to patří takto. Nebudeme se ani rozebírat krabičky, protože uvnitř krabiček se nachází pouze vždy samotná svítilna a k ní kablík, který má na jednom konci USB-A a na druhém USB-C. Jedná se totiž o dobíjecí svítilny s kapacitou akumulátoru 12 mAh. Ještě bych mohl některé vlastnosti přečíst z krabičky. Co se týká odolnosti, jedná se o splní standard IPX4 a to je asi tak všechno. Jedná se o minimálně v naší nabídce ojedinělé čelovky v tom, že tyto LED panely jsou integrované přímo do silikonové čelenky. To znamená, zaplní světlem mnohem větší prostor než klasická čelovka s jednou diodou. Tak, ovládání svítilen je podobné. Hlavní rozdíl mezi nimi je ten, že na této svítilně máme tři bílé panely a zde máme kombinaci bílého panelu a červených panelů. Ovládání je prakticky totožné, co se týká vzhledu tlačítek. Máme zde dvě tlačítka a jedna svítilna funguje tím stylem, že při stisknutí klasicky vypadajícího tlačítka vypnout, zapnout, tak nejprve dojde k rozsvícení tohoto bočního světla. Čelovku byste totiž měli mít na hlavě usazenou tak, aby byl tento reflektor namířený dopředu. A pak, když budu opakovat stisknutí hlavního tlačítka, tak dochází k přepínání jednak bočního reflektoru ve dvou intenzitách svícení. Následně myslím, že se aktivoval střední bílý panel a v tuhle chvíli se aktivovaly boční červené panely. A nyní blikání. Tak pokud přepneme třeba do tohoto režimu svícení, tak pokud teď zmáčknu druhé tlačítko, které na sebe má symbol podobný Wi-Fi, jakože vlny, tak dojde ke zhasnutí svítilny a jsme v režimu aktivování či deaktivování svítilny pomocí pohybu ruky. Jsou zde totiž dvě čidla. Tak, i ve chvíli, kdy svítilna nesvítí, pokud jsme ji deaktivovali mávnutím ruky, tak stále zůstane svítit zadní červené světelko. Pouze po vypnutí standardním tlačítkem toto světelko zhasne. Zároveň je možné poznat, že svítilna je v režimu pohybového senzoru tím, že tady prosvítá modrá barva. Což samozřejmě ve chvíli, kdy máte na hlavě, úplně nevidíte. Tak, dále zde máme tyto tři zelené diody, které signalizují stav nabití vnitřního akumulátoru. Každá dioda představuje zhruba 33% kapacity. Nabíjení se provádí z této strany. Po odklopení gumové krytky tu máme konektor USB-C, kam zapojíme přiložený kablík. Tak, nastavení délky řemínku podle obvodu hlavy úplně standardní. Silikonová část řemínku je pochopitelně spíše tuhá a zbytek je elastický. Tato svítilna funguje podobně, ale nejprve dojde k rozsvícení čelních panelů. Máme zde dvě intenzity a až poté dojde k rozsvícení bočního reflektoru, opět s možností dvou intenzit. U této svítilny funguje přepínání režimu bezdotykového poněkud jinak. Musíme mít aktivovanou svítilnu v jakémkoliv režimu. Následně při stisknutí tlačítka pro bezdotykové ovládání se rozsvítí modrá dioda a v tuto chvíli můžeme mávnutím deaktivovat anebo opět aktivovat. A pokud chceme zcela vypnout, musíme se proklikat jednotlivými režimy až do stavu vypnuto. Oproti tomu ta předchozí, tak při stisknutí tlačítka bezdotykového ovládání se hnedka rozsvítí a následně je možné ji deaktivovat pohybem ruky. Tak, tolik, něco málo k těmto pro mě alespoň netradičním čelovkám od firmy Speras. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.